from several countries in the European Union, but also from the United States. I would say that this nuclear waste burden, which we are handing over to the next generations for solution, this problem is one of the worst problems ever created. And the target to find a good and acceptable solution for especially high-level nuclear waste is among the most ambitious targets in those countries which decided to use nuclear energy. Why can I say this? So, first of all, it's very important to realize that no country all over the world, 70 years after the first nuclear reactor was connected to the grid, no country so far was able to find and to operate a disposal, final disposal, for high-level nuclear waste, which is mainly spent fuel from nuclear power plants. In most of the countries, especially also in the EU, the biggest fraction of spent fuel is today in wet storage. Interim storage facilities in Europe are mainly wet storage, and this is the most risky way to deal with interim storage of spent fuel. Interim storage, which was decided as facility needed in the late 80s, mid-late 80s in Germany, meanwhile, is among the facilities, nuclear facilities, which will be in use for 100 years, maybe longer. And in addition, I think it's very important to figure out what this means, especially since the capacities of interim storage are limited. In some of the countries, we are close to run out of capacity of interim storage. So facing these risks and problems with capacities in interim storage for spent fuel and high-level waste, it's also important to face that in none of the countries using nuclear power, the decommissioning funds and the financial preparations to deal with all waste-related issues, also with final disposal, financial care, financial funds for decommissioning and disposal are not sufficient. None of the countries using nuclear power today will be able to fully apply the polluter pays principle. In some of the countries, I would say there has never been seriously an idea to apply the polluter's pay principle. And in spite of the EU's energy market and clear competition rules, there are no common and binding rules to deal with this situation of state aid in the nuclear sector. I think this situation is completely unacceptable. And for the period to come, I would suggest that people working on the field of energy and energy market in the European Union, they should address the European Commission with the following demands. First of all, the European Commission should really and seriously evaluate the situation of interim storage in the European member states where nuclear power is used. And European Commission should come up with a proposal
how to decrease the special risks of wet storage. My second point towards the European Commission would be to review the market rules in conflict with decommissioning and waste management based on state aid in many countries, and to come up with a proposal how to apply the market rules for the nuclear sector, especially when it comes to waste management and final disposal. And my third wish, also based on the results of the nuclear waste report, which we are presenting today, is that the European Commission should come up with a proposal for common rules for the search and the preparation of final disposal, which is so far mainly targeted on deep geological facilities in the member states of the European Union. I think the rules proposed by the European Commission should be based on experiences in Germany, Switzerland, and Sweden, for example. The rules should make sure that the procedures for the search of final disposal are based on science, especially concerning the safety and selection criteria for deep geological disposal. The procedures should be fully transparent. Citizens' participation in these processes must be robust and guaranteed. And all the countries need strong and independent regulators and watchdogs for these processes. As a German citizen and politicians working since more than 45 years on the issue of nuclear waste, I would also like to add that phasing out nuclear is creating a good fundament for a site selection process as we do it now again and from the scratch in Germany. But easing the process does not mean that this is an easygoing process, the process of a search for a final disposal for nuclear waste. And before I finish, I would like to thank all participants, all contributors who wrote or checked the first edition of Global Nuclear Waste Report. For those who are debating today with us, I'm proud that we have renowned experts who contributed from many countries. Especially, I would like to name, because they had also official positions, Alison McFarlane, who was the director of the nuclear regulator in the United States, or Marcos Buser, who was a leading person in the Switzerland's program to test deep geological disposal. These names stand for a group of experts, and I hope that with some of them we will be able to continue the work on the nuclear waste report and to widen the scope of the report, not only concerning certain problems, but also the country chapters could grow in numbers. Right now, Belgium is opening the site selection process for deep geological disposal. And I think there are more countries which deserve to be covered in a country chapter. Tak, děkujeme, Rebece. Thank you, Rebecca.
Protože Rebeka nás nemůže z nějakého důvodu slyšet v překladu, tak teď společně s technickým supportem Jakubem restartujeme možnost tlumočení. Takže vám ta možnost na chvíli zmizí a prosím, navolte si ji potom znovu. Ještě to řeknu krátce v angličtině. Rebeka, we are restarting now the interpretation so that you can try again and hear us. So the option will disappear for a short while now. Jakub will disable it and then enable it again. And we will try whether it will work or not. Yeah? Okay. Tak prosím, Jakube. Tak, teď byste tam měli mít znovu tu možnost. Zvolte si prosím znovu francouzštinu a nebuďte překvapeni, že to je čeština. So, Rebecca, can you see the interpretation now on the bottom toolbar? No. A ostatní naši panelisti, all other participants see the interpretation, Arne, can you see it? Arne, can you see the interpretation? Yes, it works fine. Okay. Edward a paní Seidlová, slyšíte překlad? Okay, Rebecca, so we'll do it like this. There is some bug in the Zoom. Unfortunately, it has chosen you. I'm sorry for that. Okay. But I will translate the questions. But maybe, yeah, okay. We are, Jakub is recording the event in English, so we will send you the link afterwards, and I will translate those questions for you after we open the questions. Yeah. Super. Tak, děkujeme tedy Rebece za její úvodní slovo a teď už se předáme slovo Arnemu Jungjohanovi, který představí hlavní závěry zprávy a jak už jsem říkala, zdůrazním na množství odpadů, financování a náklady. Arne, the floor is yours. Okay, good morning everyone, and thank you to our host, to Ed Kalla and Heinrich Böll Stiftung. And now I just need to move this over. So good morning everyone from Stuttgart. I'm based in Stuttgart, Germany, and it's a pleasure to be here. I wonder if my now we go big with the presentation. So I had the privilege to work over those 1.5 years that it took to produce the report as the project coordinator and also as the lead editor of the report. And it was, as I just said, roughly 1.5 years of work at least. There was a time when I got engaged on the issue. And as Rebecca already indicated, there were more than a dozen experts included in this project. And all of this big effort would have not been possible without the generous support of a whole group of sponsors and supporters that helped to cover most of our work and time, which are listed here. Now, the report, if you had a chance to look at it, is quite comprehensive. And let's see how I can forward the slides. Here we go. What I would like to do is, I will not have the time to cover the report in all its details and its complexity, but I would like to show you some background about the design of the report and also some of the key findings that the report brings about. So first of all, there was the need to focus both in terms of geography and in terms of which topics exactly to cover. The report basically has a strong focus on Europe, with 9 country chapters, and we made sure that the list of countries includes
big and small countries. It includes old EU member states and new member states. It includes European countries like Switzerland, which are not part of the EU, and also includes countries with that have a nuclear phase out in place, like Germany, and some of them which are expanding, which have expansion plans, like the Czech Republic, the UK, or France. In terms of the thematic, we had to make a choice and focus on nuclear waste from the power sector. Obviously, there are many different forms of radioactive waste when we think about medicine, industry, and research, or also about the military sector. But these are beyond the scope of the report. This diverse group of contributors that we brought together have a strong expertise across scientific disciplines. So there was a geologist, several engineers participating, a radiation biologist, an economist, a political scientist. So we made sure that all kinds of different professional backgrounds were included in this report. And also they have a variety of backgrounds from the countries which they're coming from, which is important to also assess domestic sources in terms of the literature and the information provided by operators and governments. The overall approach of the report is to provide data in a very descriptive and empirical and technical way. The report tries to close the research gap. It tries to provide information and tries to identify data inconsistencies. And over time, as Rebecca indicated, we would like to continue this reporting. This should allow for comparison. It should allow to reveal trends that are happening. It should allow for monitoring over time. What the report does not do is taking a stand, criticizing practices or giving recommendations. This is not what we have seen as the aim of the report. And finally, coming to the topics, what questions does the report actually address? It's a very complex topic, and we could have looked at many different aspects, but these five were chosen to address in specific chapters. First of all, how do countries classify their nuclear waste, and how do they differ from each other? What risk does nuclear waste pose at the different forms of waste that we see? How much of it has been already generated, and how much is estimated to be generated? Which concepts do governments pursue for waste management and for the site selection process and for finding a final disposal? And finally, also, how much does it actually cost, or is it estimated to cost? And who is to pay for it? How is the financing organized to do this? These are the main questions, and I have chosen three to highlight you some of the results. First of all is the question on the quantities. And here you see a graph. I have to put down my little graph here about spent nuclear fuel in Europe, which is stored in interim storage because there's no final disposal yet. And as you can see in Europe, over 60,000 tons of spent nuclear fuel alone are stored in these facilities across Europe. In this list, Russia and Slovakia are missing. This is because of insufficient data that these countries provide in their report. It was not possible to include them in this list. 81% of this is stored in wet storage. Wet storage basically means pools where these old fuel rods are in to be cooled. And the spent nuclear fuel is high level waste. It is very radioactive, and it accounts only for a small volume or smaller volume of all nuclear wastes, of very low levels waste, of low levels and intermediate level waste. This high level waste has relatively small volume, but is most difficult to solve and most difficult to handle because it has such high radioactivity, and this radioactivity has stays for a very long time. And this waste generates a lot of heat, and that's why wet storage is used to maintain the heat. The report provides overviews about the other waste forms as well, but I spare you that. I wanted to give you the overview about what we can expect for the future. This is a conservative estimate of
how much nuclear waste the whole of Europe's nuclear fleet will produce in terms of operation, in terms of spent nuclear fuel, and of decommissioning. So the blue bar is the waste from operation. The yellowish brown bar is the one from spent nuclear fuel. And the gray part comes after the nuclear power reactor is shut down and stops producing electricity. It's what's left over is being dismantled at these sites. So you can see here, again, the spent nuclear fuel is, in terms of its volumes, rather not so much, not as much as the other parts, but it is the most most relevant. Out of these 6.6 million cubic meters of nuclear waste, four countries are responsible for most of this, which is France, the United Kingdom, the Ukraine, and Germany. Those are the basically the Europe's nuclear powerhouses. Russia would be up in the top list as well, but again, Russia cannot be included here because of insufficient data. And as you can see, in terms of our host country today, the Czech Republic is on place 7 in this list, and with that, it leads the new EU member states in terms of being the biggest producer of nuclear waste. Coming to the second topic, the question of costs and finances. All of the countries that we've looked at, or all countries that are using nuclear power, have signed the Joint Convention. It's an international treaty by the International Atomic Energy Association, Atomic Energy Agency. It's called the Joint Convention on the Safety of Spent Fuel Management and on Safety of Radioactive Waste Management. So all governments signed this international treaty, and within this treaty, the governments and the countries committed to provide adequate financial resources for decommissioning and for spent fuel and radioactive waste management. The governments also committed to, and I quote, to avoid imposing undue burdens on future generations. So this is a treaty that is actually setting these principles, and the governments have signed up to it. And this table shows you one small aspect of the question of the financing and the cost estimate in a table comparing the Czech Republic, France, and Germany, and how they plan to finance the decommissioning of nuclear reactors. And as you can see on the Czech Republic, if you go down the column, you see that their cost estimates have been set up for Temelín and Dukovany, each one of these with a specific number. And if you calculate an average in terms of how big the reactor is, in terms of its capacity, you come down to a number of translated into US dollar of $410 to $530 US that it costs per kilowatt installed capacity to decommission this reactor. Yeah. So these estimates, they do not include, for instance, costs of nuclear waste management after decommissioning. They do not include costs, how much it costs to operate a final repository. They only focus on how much does it cost to decommission a reactor. Now, if you look on the right-hand side on the German part, the Germans have 23 commercial reactors to decommission, and they estimate this costs roughly $22 billion US. And if you put an average number here, this sums up to $940 US per kilowatt. So roughly twice the amount of the Czech Republic. Which is an interesting comparison of where does this difference come from? Why does the German government assume or calculate that it costs about twice as much to decommission a reactor in Germany than it does in the Czech Republic? Of course, this how much it costs depends on a variety of factors, on the specific location. It also depends on the reactor type. And the Czech Republic is using reactors called VVER, which is a series of pressurized water reactors, which were designed originally in the Soviet Union, and nowhere in the world has such a reactor yet been dismantled or decommissioned. But Germany does have some similar reactors in former Eastern Germany, in Greifswald and in Rheinsberg. And the German government here estimates that the decommissioning of these VVER reactors costs roughly $3,500 US per kilowatt. So that's about 8 times higher than the Czech government assumes for its own reactors in Temelín and Dukovany.
Just to give you an example of what the report looks at, if I come to the general takeaways on this chapter on the issue of costs and finances, there are three takeaways. One is that it seems governments and operators often significantly underestimate the costs for decommissioning, storage, and disposal of nuclear waste. Many cost studies that the report evaluates are based on data from the 1970s and 1980s. And it can be, you know, this is 40 years ago now, and these are not too up to date anymore. None of the studies or none of the government estimates that the report has evaluated bases its estimates on few existing real data cases. There are not many nuclear power plants that have been decommissioned already, but there are a few. And if you look at these few cases, the costs are significantly higher than we see in these studies on government estimates. Second point is there's a cost finance gap. In many countries, the financial resources set aside only cover a smaller part of the estimated cost. Even though the estimated costs are likely outdated, the current funds do not cover these costs. In many cases, this gap is expected to grow when actual cost outpaces the outdated data. And also we see example when the final disposal involves incalculable risks, which then again lead to delays and also lead to enormous cost increases. There's an example that Germany provides here. Germany has used a former salt mine called Erdasse to dispose of lower level waste, which was a cheap option at first, but now it turns out that the salt mine is not suited anymore to be a waste disposal because there's groundwater leaking in. So all the radioactive, the nuclear waste has to be retrieved from the mine. And this is costing 6 to 8 billion euros on top of the previous costs. And finally, I think Rebecca covered this already. All of the governments claim that they apply the polluter pays principle, but when you look in detail, it is not applied consistently. No country in Europe has taken sufficient precautions to finance the cost of the final waste disposal of nuclear waste. And there's a real threat that these massive costs that will come that have to be ultimately borne by the government or by the taxpayer eventually. Coming to my last point on the contents of this report, this shows you we have looked at the history of how governments and countries have tried to find a site for final repositories for high-level waste. And this is a very broad overview listing countries, even some countries even outside of Europe, what kind of waste type in this final repository is supposed to go, what host rocks are considered for the repository, what the status of the site selection is, when a construction permit can be expected or is expected, and what the time frame is actually for these places to go into operation. And as you can see on the very right column, most countries do not even have scheduled when operation of a final repository could start. When we summarize the findings on waste management and disposal, we find that obviously, as was mentioned, no country in the world yet has a deep geological repository for spent nuclear fuel in operation. Finland is the only country currently constructing such a permanent repository. Sweden and France have selected sites, which are still argued about, but most countries are decades away from starting construction or even operation of such a final disposal. What we also have seen is that despite multiple failed selection procedures and abundant repositories, a preference for deep geological disposal for high-level waste remains. However, we have not yet seen that there's a deep geological disposal in practice, in operation. So there's no guarantee yet for the feasibility of deep geological disposal. And finally, due to the lack of repositories, the risks are increasingly shifting to interim storage facilities. This was mentioned before. Interim storage facilities have been designed to store old fuel rods, spent nuclear fuel rods, for a limited amount of time.
However, this limited amount of time is being expended and expended and expended. This is becoming problematic because these facilities have not been designed to operate for such a long-term use. And also, some of these facilities are running out of capacity. If you look at Finland, for instance, there's a saturation of already 93% of the facility being full. The situation is similar in Sweden, but not all countries even publish information on the capacity and how much it is saturated in these in their field. So it would help if this data was available. Now, these are some of the takeaways of the report. There are, we've addressed more issues of the classification scheme, of the risk that the wastes are posing. But overall, the main finding is that the final disposal of high-level waste presents government worldwide with major challenges. None of these have yet been fully and comprehensively addressed. The final disposal of high-level waste entails incalculable technical and logistical and financial risks that need to be dealt with. Finally, I would like to point you to the project website, the worldnuclearwastereport.org. Today is the launch of the Czech version, which makes me very happy. So far, this has been only published in English and a Turkish version of the executive summary. And there will be versions following in German and in French as well. Thank you very much for your attention and I look forward to the discussion. Tak děkujeme Arnemu za vhled do reportu a teď se přesuneme tady do kontextu České republiky. A já poprosím Eduarda Sekvence, aby si zapnul kameru a mikrofon. A hned jak to udělá, tak mu předám slovo. Dobrý den. Jsem Eduard Sekvenc, pracuji v Jihočeském ekologickém sdružení Kala a posledních zhruba 15 let se věnuju problematice vyhledávání hlubinného úložiště radioaktivních odpadů vyhořelého jaderného paliva v České republice a související problematice. Zdravím vás z Jihočeských Borovan, odkud mě tohle dálkové seminaření umožňuje provést vás svoji krátkou prezentací. Tak jen si spustíme. Měli byste už ji vidět na obrazovce. Tak. Nejprve trocha čísel, které vnímám o stávajícím stavu nakládání s radioaktivními odpady v České republice. Zaměřím se odděleně na vyhořelé jaderné palivo a odděleně na ostatní radioaktivní odpady. Přičemž, jak už zmínil Arne, v té práci byl důraz kladen zejména na jaderné odpady z jaderné energetiky. Takže když zůstaneme u toho nejproblematičtějšího odpadu z jaderné energetiky, to je vyhořelé jaderné palivo, můžeme jeho nakládání rozdělit na dvě etapy, a to je skladování poté, co skončí svůj provoz v reaktoru. A to jsou první roky na dochlazení v bazénech vyhořelého paliva a poté Česká republika využívá suché skladování v areálech jaderných elektráren ukovaných i v Temelíně. Kapacitně patrně bude potřeba oba sklady rozšířit, respektive postavit nové. V Dukovanech jsou již dneska dva sklady, a bude-li prodlužován provoz stávajících reaktorů v Dukovanech, tak bude se postavit další sklad, aby to kapacitně vystačilo. V Temelíně je prostor připravený pro ještě jeden sklad. Momentální stav ke konci roku, a tady ještě upozorním, že ty čísla tam mám aktualizované oproti tomu, co bylo v té zprávě. Ta zahrnovala oficiální čísla ke konci roku 2016, tak jak byly z té národní zprávy. Ale teď už můžeme mít data vlastně velmi čerstvá, takže v této prezentaci jsou ty čísla nová. A ten ukazuje, že momentálně skladováno jak v bazénech, tak v těch svých skladech o něco málo více než 2000 těžkého kovu ve vyhořelém jaderném palivu. Už tady Arne zmínil, že bezpečnostně je to suché skladování lepším řešením, než kdyby to byly mokré sklady,
což je nutno uznat. Otázka je potom té dlouhodobé bezpečnosti těch skladů, které jsou u nás postaveny, pokud by v nich provoz měl být nějakým způsobem prodlužován. V té etapě je to záležitost provozovatele, tedy sklady provozuje i financuje v našem případě ČES, až do okamžiku, kdy vyhořelé palivo označí za odpad a předá ho potom státní organizaci správě úložiště radioaktivních odpadů, která by měla řešit konečné naložení, v našem případě uložení do hlubinného úložiště. Ostatní odpady, pokud jde o to skladování, tak jsou to zase zejména odpady vznikající při provozu obou jaderných elektráren anebo při provozu výzkumných reaktorů v UJV Řeš. Tady vidíte to celkové množství, je to zhruba 1200-1300 kubíků těch hlavně kapalných odpadů, jsou tam další stovky tun pevných odpadů. Je tady to nakládání řešeno cestou minimalizace jak množství odpadů, tak koncentrace jejich, tak aby potom to množství na to závěrečné uložení bylo co nejmenší. Takže pracují tady bituminační linky, odpad se odváží na spalování, pokud je spalitelný, tlakově se lisuje a potom ty závěrečné sudy, které už plňují ty požadavky na finální uložení, jsou odváženy do úložiště do Dukovan, o kterém ještě budu hovořit. A ty odpady, které nesplňují ty podmínky, jsou tam dlouhodobě radioaktivní prvky, jsou skladovány do té doby, než bude k dispozici to finální úložiště. To se týká stávajících úložišť, které v České republice existují, tak ty provozuje již zmíněná státní organizace Správa úložišť radioaktivních odpadů, která je podřízená Ministerstvu průmyslu a obchodu. Máme v republice v provozu tři úložiště a jedno je již uzavřené. To je pozůstatek socialismu 50. a 60. roky, kdy se vybudovala nebo využila štola po těžbě vápence v Českém krasu na Alcatrazu. Jmenuje se toho s tím a je tam zhruba 330 kubíků radioaktivních odpadů. Je to uzavřené, zabetonované. Víceméně odborníci dospěli k tomu, že převážení by bylo více riskantní, než to tam monitorovat a držet uzavřené. Dalšímu vyčerpání provozu se blíží uložiště Bratrství v Jáchymově, vybudované v bývalých uranových dolech, kde jsou zaplněné prostory skoro 1000 kubíků. Ten odpad, který tam končí, obsahuje pouze přírodní radionuklidy, většinou z průmyslu, zdravotnictví nebo z výzkumu. A to úložiště má svoji kapacitu už v zásadě vyčerpanou. Jsou tam možná pozůstatky jako nějakých plutoniových částí, jak se zjistilo zkoumáním staré dokumentace ještě ze socialismu, ale opět bylo tady doporučení už nerozebírat, nechat spíš uložené a monitorovat, než řešit nějaké rozebírání toho odpadu, který tam je. To, co je asi nejvíce aktuální, je teda úložiště v Litoměřicích, Richard. Vzniklo to také při těžbě vápence a později tam byla podzemní továrna nacistická vedle Litoměřic. A ty prostory jsou tam celkem rozsáhlé, ale jenom část z nich je upravená pro ukládání radioaktivních odpadů. Končí tam převážně institucionální radioaktivními odpady. Je to podpovrchové úložiště. Ty volné prostory už, jak vidíte, se pomalu blíží vyčerpání, ale momentálně probíhá příprava, možná už i stavební práce na přípravě dalších těch chodeb, tak, aby se volné prostory mohly zvětšit. A poslední úložiště je v Dukovanech v prostoru jaderné elektrárny, ale provozovatelem je zmíněná správa úložišť. Je to povrchové úložiště radioaktivních odpadů, středně aktivních odpadů, převážně z jaderné energetiky. Má celkovou kapacitu 55 000 kubíků, přičemž vyčerpána je zatím jenom menší část a kapacitně vypadá, že by mělo pojmout i ostatní odpady, které z jaderné energetiky budou vznikat. Pak je tady ještě zvláštní část odpadů a to jsou pozůstatky po těžbě zpracování uranu. Česká republika byla uranová velmoc, jedna z evropských velmocí, kde vytěžilo se tu asi 112 000 tun uranu
A to, co momentálně zůstává, jsou pořád ještě velké množství odvalů po této těžbě. To množství vás může překvapit, ale jsou to jak ty velké, které vidíte u přípravy, tak i mnoho malých odvalů, které už v podstatě nemusíte příliš vnímat v krajině. To je 372 celkem odvalů, na ploše asi 450 hektarů objem, mají celkem ale úctyhodný 48 milionů kubíků. A pak jsou tady odkaliště, které jsou možná více riskantní, i z hlediska třeba možnosti protržení u těch, které jsou takto postavené jako u dolní rožínky, navršené nad terénem. Těch je ale celkem v republice 18, na ploše skoro 600 hektarů, obsahují 55 milionů kalů, včetně radioaktivních kalů. Je tady snaha, to všechno má teda pod sebou státní podnik Diamo, a je tady snaha postupně tyto pozůstatky po těžbě uranu sanovat. Ještě se k tomu krátce vrátím na závěr. Pokud je o to očekávané množství, co je před námi z produkce z provozu jaderných zařízení a i těch případně plánovaných, tady je možné obrátit se na schválenou vládní koncepci nakládání s radioaktivními odpady, která říká, tato čísla budete to mít potom k dispozici. V podstatě jsou to další desítky tisíc kubíků a tun odpadů, pro které je potřeba najít ukládací kapacity v České republice. Tak, jak jsem říkal již předtím, Ural Dukovany vypadá, že ty kapacity na to může mít. Je počítáno tady i s odpady, které by byly z likvidace vyřazovaných jaderných elektráren. Ale z nich samozřejmě vznikají i vysoce aktivní odpady, to je ten poslední část, které by potom měly končit v hlubinném úložišti a z těch vyřazovaných elektráren by to mohlo být kolem 4200 tun. Zda je to číslo podceněné, to nám ukáže budoucnost až ty další projekty, které budou zpracovávány na likvidaci těch jaderných zařízení. Co se týká vyhořelého paliva, kde se vracím zpátky k tomu, čím jsem začal. Momentálně tedy máme skladováno něco přes 2000 tun. Není to všechno vyhořelé palivo, které vzniklo v České republice. Dříve se z Dukovan vyhořelé palivo odváželo do Sovětského svazu, ale po rozpadu Sovětského svazu a vůbec rozpadu celé soustavy socialistických států jsme si museli vybudovat vlastní sklady. Z produkce stávajících elektráren, pokud by byly v provozu kolem 40 let, tak bude asi 3,5 tisíce tun, ale předpokládá se v této chvíli prodloužení u Dukovan na 50 let, Temelína je to s otazníkem, tak to množství odpadu adekvátně roste, bude převyšovat 4 tisíce tun těžkého kovu a pokud by bylo ještě delší, respektive přibyly další nové reaktory, tak je odhad až 10 tisíc tun, na které musí být potom dimenzován ten prostor pro finální hlubinné úložiště. Jak se Česká republika staví k postavě hlubinné úložiště? Koncepce říká, že to je jediné řešení, které by mělo skončit v roce 2065 s provozněním hlubinného úložiště. Momentálně jsme v situaci výběru těch lokalit. Postupně takovým chaotickým způsobem v posledních 15 letech různé lokality přibývaly nebo i ubývaly. Je jich v této chvíli ještě 9 v České republice. Ty termíny výběru se různě posouvaly, ale v této chvíli už víme, právě před chvíli byly oznámeny na tom expertní panelu zprávy už radioaktivních odpadů, že experti budou doporučovat pro další výběr lokality Březový potok, Horka, Hrádek a Janoch a ty ostatní by měly být záložní. Další postup je trochu s otazníkem u těch termínů, které jsou zatím oficiálně ohlášeny a schváleny v koncepci, kdy by ta druhá etapa vyhledávání měla trvat už jenom pouhé 2 roky a v roce 2022 by měly být známy 2 kandidátní lokality, a už v roce 2005 jedna finální a jedna by měla být záložní. Tento postup se nejeví realistický pro opravdu náležité průzkumy, které budou obsahovat i řadu hlubokých vrtů do půlkilometrových i kilometrových hloubek. Pokud by měla vláda nebo ministerstvo trvat na těchto termínech, je tady riziko, že ty bezpečnostní aspekty toho budoucího úložiště
budou podceněny. Myslím si, že tady musí dojít nutně k revokaci. Ještě jenom graficky stávajících 9 lokalit je rozmístěno takto po České republice. To jižní území je tam logické z hlediska potřebné horniny, na kterou se čeští geologové orientují, a to je Žula. A po dnešku by to mělo vypadat takhle, zůstávají ty na jižním území. Financování. Tak tady mi to trošku naskáče postupně. Už tady zmiňoval Arne, asi velká slabina i v České republice. Vypadá to tak, že na vyřazování vytváří zákonnou rezervu provozovatel, tedy ČES. Má to rozhodnutí Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, který dává tu cílovou částku, kolik by tam mělo být. A stav rezervy, zda opravdu je na těch účtech, kontroluje pravidelně správa úložišť radioaktivních odpadů. Aktuální čísla jsou taková, že ČES tedy vytvořil pro vyřazení jaderné elektrárny Dukovany 6,8 miliardy korun, přičemž cílová částka je 22,4 miliardy. Je to tedy zhruba 30% požadovaných prostředků u Dukovan, které mají před sebou maximálně 20-25 let provozu. Ještě odteď a ročně přibývají necelé 300 milionů. Tedy otazník, jakým způsobem toto bude naplněno. V případě Temelína jsou ty čísla taková, že momentálně má vytvořenou rezervu ve výši 3,5 miliardy korun, ročně přibývají 226 milionů a stanovená výše rezervy je 18,3 miliardy. Tedy v rezervě je necelých 20% požadovaných prostředků. A je tu samozřejmě otazník nad tím, zda ta stanovená výše rezervy je v pořádku. Arnetu již zmiňoval to porovnání, jeví se nám příliš nízká i dle doporučení Mezinárodní agentury pro atomovou energii, kdyby ty částky v zásadě na jeden reaktor mohly být i vyšší. To potom znamená, že tady bude deficit, který bude muset někdo uhradit. Zatím to vypadá společnost. Financování ukládání je bezpečnějším způsobem přes státní jaderný účet, který spravuje Ministerstvo financí. Na něj se sbírají poplatky od producentů odpadů a zejména dominantním přispěvatelem je samozřejmě elektronická společnost ČES, která dodává do 55 korun na megawatthodinu elektřiny na jedné elektrárně a také tam jdou ještě po 30 korun z megawatthodiny tepla ve výzkumném reaktoru. Ostatní producenti z průmyslu za zdravotnictví institucionální odpady platí jednorázovým poplatkem podle nařízení vlády, tak aby se pokryly ty náklady spojené s ukládáním. Stav jaderného účtu nemám úplně aktuální čísla, poslední jsou z konce roku 2018 byl 28,4 miliardy. Na tom účtu peníze nám nepřibývají, ale samozřejmě správa úložiště z nich čerpá na přípravu úložiště a na provoz těch stávajících úložišť. Tak, jak byly spočteny náklady na vývoj, vybudování, provoz, ale i uzavření hlubinného úložiště, tedy daleko do budoucnosti, tak je to od těch zhruba 111, 112 miliard do 130 miliard korun. Tam velmi záleží, jaké velké množství vyhořelého paliva v tom bude počítáno, jak dlouho bude provoz jaderných elektráren těch stávajících. A ještě poslední k tomuto, jenom pro porovnání, tady v těch sloupicích z koncepce nakládání s radioaktivními odpady jsou sečteny náklady jak provozovatele, tedy ČESu na skladování, tak náklady na ukládání, které potom porovnávají vlastně tu koncovku na nakládání s radioaktivními odpady a vyhořelým palivem a ukazují, že pokud se tady budou stavět nové reaktory, a je tady počítáno se třemi novými reaktory, tak ty náklady na radioaktivní odpady stoupnou někam na 225 miliard korun v součtu, jak na úložiště, tak na skladování. To je docela výrazné a je tady otázka, zda provoz budoucích jaderných reaktorů, pokud k němu dojde, dokáže tak vysoké zvýšení potřeb vlastně naplnit. A to jsou i mé otázky závěrem. Dokáží ty dnešní odvody na jaderný účet pokryt náklady a dokonce i bez stavby nového reaktoru, jež není vůbec jistá, dokáží se tam nastřádat dostatek peněz, aby potom nepřišel účet na daňového poplatníka. Je rezerva na vyřazování jaderných elektráren dostatečně vysoká a
pokryje ji ty odvody, které na ní dává provozovatel. A potom je tu ještě otázka po postupu zprávy úložišť při hledání místa pro hlubinné úložiště, o kterém bude mluvit paní senátorka Seitlová. Voláme jednak po koncepčnosti toho hledání. Posledních 15 let bylo chaotické, časté změny a bylo vidět, že nestojí to na jasných pravidlech, co hledáme, jakým způsobem hledáme, jaké postupy mají být použity. Myslím si, že na místě je toto už změnit a koncepční k tomu mít. Ale také k těm dotčeným samosprávám, které budou uvažovány jako pro úložiště, by mělo být s nimi postupováno jako s partnery, nikoliv z pozice státu. A poslední otázka je, jestli bude dostatek finančních prostředků a vůle na sanace odkališť a potěž bez pracování uranu. Vůle dneska tu je. Otázka je, proč je to velmi dlouhodobá záležitost na desítky let dopředu, zda bude i nadále dostatek finančních prostředků na toto. Já vám všem děkuji za pozornost. Budou-li otázky, odpovím. Skvěle, děkuji Edovi za jeho prezentaci. Předtím, než předám slovo paní Seitlové a dám jí chvilku času, aby si zapla kameru a mikrofon, tak bych vás ráda upozornila, že už v té možnosti Q&A můžete jednak vidět ty otevřené otázky, které si šetříme na tu druhou část, tak tam můžete vidět v tom prostředním políčku otázky, na které už naši speakři odpověděli. Já bych je poprosila, aby je eventuálně nechávali otevřené, abychom si je mohli poslechnout i z panelu. A teď už předávám slovo paní Seitlové. Pěkné dopoledne ještě. My jsme trošku v časovém skluzu, ale prostor tady na debatu kolem zapojení obcí do přípravy hlubinného úložiště, zejména výběru lokality, tady je. Jmenuji se Jitka Seitlová, jsem senátorkou od roku 96, byla jsem zvolena třikrát. A proč jsem tady? Já jsem v době od roku 98 do roku 2014 působila jako zástupce široké veřejnosti v radě správy úložišť radioaktivních odpadů. To je instituce, která je stanovena zákonem jako odpovědná instituce za to, že z odpady bude nakládáno bezpečně a že tedy bude i řešena otázka likvidace radioaktivních odpadů a vyhořelého jaderného paliva. Já jsem se od roku 2014 stala zástupkyní veřejného ochránce práv a poté byla tato funkce rady a toho, kdo je tam zastupuje širokou veřejnost, zrušena. Takže dneska nikdo v té, řekněme, radě, která působí a kontroluje činnost správy úložišť, není nikdo, žádný zástupce veřejnosti. To je jenom proto, proč jsem tady s vámi. A já jsem se právě zabývala otázkou působnosti zprávy právě vzhledem k participaci obcí na výběru úložiště. Hlubinné úložiště jaderného odpadu je zcela ojedinělým záměrem a není srovnatelné s žádným jiným projektem nebo stavbou. Docela obyčejně lze říct, že mít na katastru pod radnicí nebo pod nemovitostí uložen jaderný odpad není nic, co by si běžný občan nebo obec přála. Při veškerých současných poznacích špičkového výzkumu a vědy to znamená stále vysokou míru nejistoty a rizika trvajícího do hluboké budoucnosti tisíců let. Samotným bezpečnostním rizikem budou již jenom ty transporty a překládky radioaktivního odpadu na povrchu. Již nyní při provádění průzkumu se stane široké okolí obce a domovů jejich občanů územím se sítí narušujících zásahů do pozemků, vrty, štolami a celou další škálou geologických prací. Po vyhlášení záměru využití lokality pro průzkum pro úložiště klesne okamžitě běžný zájem
o prodeje místních nemovitostí a samozřejmě klesne také prodejní cena. Z jiných případů zásahů do území našich obcí vím, že vazba a míra identifikace s místem života jejich obyvatel je velmi, velmi silná. Dálnice nebo přehrady, jejichž plány zasahují výrazně nebo necitlivě do infrastruktury, krajiny a přírodního prostředí obcí, se potýkají desítky let s protesty obyvatel a soudními spory. Několikrát jsem slyšela od lídrů takového odporu velmi upřímné vyznání bytostně chápané odpovědnosti za ochranu zachování jim svěřeného dědictví, rodově, předky, dědictví místa obce, ve které žijí. A pro Českou republiku specificky ještě tuto situaci podtrhuje velmi nízký index ochoty migrace za prací, který je rozdílný od jiných evropských zemí, který je opravdu tedy velmi, velmi nízký, čili je tam ta sounáležitost s místem velmi vysoká. Nejen deklaratorní, ale silnou obsahovou náplň má v tomto smyslu úvodní ustanovení zákona o obcích, ve kterých říká, že obec pečuje o všestranný rozvoj svého území a potřeby svých občanů. Chtěla bych dále dát jiný pohled ještě na celou tu situaci, specificky v České republice, kde je důvěra v jádro velmi vysoká, nadprůměrná z pohledu jiných evropských zemí nebo zemí Evropské unie. Je tomu tak zejména podle mého názoru v důsledku bývalých dob velmi silných plánů a budování socialismu, kdy jádro bylo jediným tedy tím hlavním zdrojem energetickým. A musím říct, že i dneska mnohá prohlášení všech představitelů vlády dneska aktuálně říkají, není jiná cesta než jádro, které nám zajistí dostatečné množství energie, kterou budeme potřebovat. Takže řekněme, že lidé jsou ztotožněni s touto vizí, ne všichni, ale řekněme kolem 60%, tak jak byly poslední informace. Likvidace a nakládání z odpady má v České republice v gesci, jak už jsem o tom hovořila, správa úložišť radioaktivních odpadů, která ale ovšem, řekněme, tu hodnotu důvěry v jádro, já myslím, že velmi úspěšně prohospodařuje. Neplní sliby, které dala veřejně. Ona slíbila, že průzkumy budou zahájeny v těch územích až poté, co s tím obce dají souhlas. Tento slib, který veřejně dala a který je dohledatelný, nebyl splněn a průzkumy začaly. Ale nejen to. Je řada vládních usnesení, která nejsou plněny jak zprávou, tak ani ministerstvem průmyslu a obchodu. Už v roce 2009 bylo stanoveno, že mají být vybrané dvě lokality, které budou tím dalším průzkumem zatíženy. A to v roce 2015. Nestalo se tak. V roce 2018 bylo vydáno nové usnesení vlády, které pověřilo ministerstvo průmyslu a obchodu, aby provedlo výběr lokalit do konce roku 2018. Ani to se nestalo. Naopak, já jsem v roce 2018 řešila petici obcí, desítek obcí, které jsou dotčeny výběrem hlubinného úložiště, s tím, že tedy petice by byla poslána na Senát a zpráva tedy byla skutečně po prověření celé té situace označená jako ten, kdo neplní to, co
původně slíbila, jednak nepostupuje transparentně, neprobíhá otevřený dialog s obcemi, není dochází tedy k nedůvodnému utajování výsledků provedených průzkumů pro výběr vhodné lokality a místo referent se využívají zase opět utajené průzkumy veřejného mínění. Takže to všechno, samozřejmě věrohodnost postupu správy a představitelů státu, kteří jsou pověřeni výběrem vůči obcím, velice, velice tedy narušilo. A dneska musím říct, že ta situace je z hlediska důvěry obcí v to, že s nimi bude jednáno a nakládáno tak, jak by mělo tedy být totiž transparentně, je skutečně otřesena. Já musím říct, že tedy víme, že transparentnost a přístup k informacím prokazujícím, že bylo podle dostupných poznatků učiněno vše pro bezpečnost ukládání a že lokalita nebyla vybrána na základě jakýchsi podivných klientských vazeb, stejně tak jako možnost obce se efektivně zapojit do rozhodování, plnit zákonem stanovenou kompetenci a odpovědnost za rozvoj území obce, to jsou, myslím, naprosto zásadní a oprávněné důvody pro zapojení obcí a veřejnosti do výběru hlubinného úložiště. Obdobnými zkušenostmi byly jistě vedeny i ustanovení směrnice Rady Euratom 70/2011, a to v souladu tedy s doporučením Evropského jaderného fóra, které bych ráda na závěr citovala. Základním principem procesu je vytváření partnerství a hledání rovnováhy mezi zájmy státu a zájmy dotčených obcí. Článek 10 směrnice uvádí, členské státy zajistí, aby veřejnost měla v souladu s vnitrostátními právními předpisy a mezinárodními závazky potřebnou příležitost účinně se účastnit procesu rozhodování týkajícího se nakládání s vyhořelým jaderným palivem. V tuto chvíli tento princip není v České republice naplněn, není respektován atomový zákon, který Česká republika parlamentem schválila a který říká, že obce mají být součástí celého toho procesu. Já velice vítám návrh, aby byla stanovena jednotná kritéria pro výběr takovýchto lokalit a zejména jejich bezpečnosti, tak jak hovořila první předřečnice v našem tady společném dialogu. Takže je toho ještě mnohem více, ale myslím, že čas se naplnil, takže očekávám další otázky. Děkuji. Výborně, děkuji paní senátorko za váš příspěvek. A my už tady se přesouváme do té části s otázkami. Poprosím všechny panelisty a panelistky, aby si zapnuli kamery a potom v případě, že budou chtít odpovídat i mikrofony, ale bylo by super, kdybychom vás všechny teď naraz mohli vidět. A máme zatím 3 nezodpovězené otázky v Q&A, 2 zodpovězené. A připomínám, že máte možnost kliknutím na raise hand zvednout ruku a já potom, co naši řečníci zodpoví otázky z toho Q&A, vás budu moci vyvolat. První otázku, kterou Petr Nohava položil, myslím, hned už v průběhu prvního příspěvku Rebeky Harms, zní. Dobrý den, rád bych se zeptal, zda se také zvažují jiné možnosti nakládání s jaderným odpadem než hlubinné úložiště. Dle prezentace paní Harms se zvažovala jen tato možnost. Děkuji. So, Rebecca, did you hear the translation or should I spontaneously make a brief translation? So somehow I cannot hear you. Can you join the audio? Tak možná než Rebeka zprovozní audio, může někdo z ostatních řečníků se ujmout této otázky?
Arne, Edvarde, nebo paní Seitlová, chcete odpovědět na otázku? I'm very sorry, Rebecca, that you are having so many technical issues. Je to odborná otázka, já bych nechala prostor pro pana Sekvence. Mm-hmm. Takže otázka na ty varianty, rozumíme si, ano? Ano, jestli jsou zvažovány jiné možnosti. V České republice byly sice diskutovány varianty během přípravy koncepce nakládání s radioaktivními odpady a vyhořelým jaderným palivem, ale z našeho hlediska nebyly diskutovány nijak řádně. V podstatě jedna stránka celé koncepce, nebo respektive vyhodnocení koncepce, mluví o tom, proč jsou ostatní varianty, jako je dlouhodobé skladování nebo nějaké jiné využití odpadů, nereálné a pro Českou republiku to není cesta. A už od počátku bylo jasné směřování k vybudování hlubinného úložiště. My říkáme, že ten harmonogram nalezení vybudování je příliš rychlý a že hledání jiných variant s odloženým skladováním v suchých skladech, lépe zabezpečených, by měla být minimálně diskutovanou variantou a posouzeny všechny možné přínosy i negativa. Ale tohle se bohužel v České republice nestalo. Dobře, tak přesuneme se k další otázce. Já jsem mezi tím poprosila Rebeku, jestli by se vypnula a zapnula, abychom zkusili, jestli jí potom bude audio fungovat. Druhá otázka tedy od Davida Lurieho se směřuje přímo na Arneho. Jenom v krátkosti v české verze, jestli by mohl vysvětlit, proč se zpráva nezaobírá problémem v Sellafieldu, který David Lurie označuje jako největší a nejcitlivější problém jaderného odpadu ve Spojeném království. Arne, jestli jsi slyšel otázku, prosím, můžeš ji zodpovědět. Yeah. We have spent several discussions on which countries to include, which topics to include, how much in depth we can cover countries like France or the UK or the United States, which all have very complex industrial nuclear systems, and David is right. That's it's a major problem. The issue that he mentioned on the specific waste, but it's just too complex to cover it at this point of the report. I mean, the Sellafield site or the UK in general includes industry for conversion, for enrichment of uranium, fabricating nuclear fuel, nuclear reprocessing. So this is much more complex than, let's say, countries like Hungary or the Czech Republic. And the Sellafield site is especially complex and hosts hundreds of buildings and stores. And much of that work remains to be done for all of the waste there, that the waste is characterized or even managed safely from the authorities at the point. So it is a problem, but at this point, we were not able to cover it in all the depth that is needed. It could be an issue for future editions. Dobře, děkujeme. A další otázka je od Jana Osičky, který ji také položil v angličtině. Já se pokusím ji takhle spatra přeložit do češtiny. Otázka směřuje hlavně na Edvarda Sekvence. Jakou roli přisuzuje jadernému odpadu v nedávno restartovaném procesu rozšíření jaderné energetiky v České republice? Doufám, že umíte dostatečně anglicky, protože ten můj překlad nebyl úplně nejlepší, ale dávám prostor Edvardu Sekvencovi. Dotaz jsem si přečetl. Při debatě o novém jaderném reaktoru a ta reálná debata veřejná je pouze o tom jednom reaktoru v Dukovanech v téhle chvíli, nehraje otázka odpadů žádnou zásadní roli, není diskutována. Byla posuzena v rámci posuzování dopadů na životní prostředí toho nového jaderného zdroje, ale
momentálně jsem to vlastně uváděl v té své prezentaci, že počítá na koncepci nějaké navýšení jak těch odpadů nízkostředně aktivní, tak hlavně vyhořelo jaderného paliva a zpráva úložiště hledá tu budoucí místo pro úložiště tak, aby se tam případně vešel i jaderný odpad z nových reaktorů. V této chvíli jako ta debata o tom, že více reaktorů znamená více jaderného odpadu v tom veřejném prostoru neběží. Dobře, děkuji. Je tu jedna i otázka, kterou už Rebecca Harms zodpověděla v chatu. Já ji tedy jenom přečtu a dám prostor i ostatním řečníkům, aby se k ní vyjádřili. A ta otázka zní, zda je levnější produkovat energii z jaderného zdroje než z jakéhokoliv jiného dalšího zdroje, když se počítají vlastně všechny i vedlejší náklady. Jenom řeknu, že Rebecca zodpověděla, že jaderná energetika je momentálně jasně nejdražší způsob produkování elektřiny a doporučila, abyste se podívali na World Nuclear Industry Status Report, který je každoročně publikován Michaelem Schneiderem a jeho týmem. Zeptám se, jestli někdo z našich řečníků chce ještě něco přidat k této odpovědi? Jestli mohu? Ano. To je identifikováno i v naší společnosti ČES, která vlastně se snaží prosadit veřejnou podporu pro nový jaderný reaktor, protože bez ní je, bez té veřejné podpory, bez zásahu státu, je elektřina z nového reaktoru nekonkurenceschopná i na budoucím trhu s elektřinou. Vychází suverénně nejvýše oproti ostatním zdrojům, včetně zdrojů obnovitelných. A navíc ty trendy, tak jak jsou vidět, jsou naprosto jasné. Jediné jádro, kde ta cena výrazně roste, uspalování uhlí také, ale tam je to dodáváno pomocí emisních povolenek, to navyšování ceny. Děkuji. Já bych, ano, paní Sejtlová, ano. Musíte si zapnout mikrofon. Paní senátorko, prosím, jenom zapněte si mikrofon. Tak, já bych jenom chtěla doplnit, že to, aby veřejnost podpořila výstavbu nového jaderného reaktoru, je zdůvodňováno tím, že jiné zdroje nebudou do budoucna pokrývat spotřebu energie v České republice a ze země, která vyvážela energii, se staneme zemí závislou na dovozu energie. To je hlavní zpráva pro širokou veřejnost. A to je to hlavní odůvodnění, které lidé de facto přijímají. Existují zprávy, které jsou starší, které hovoří o tom, že nemáme kapacity pro obnovitelné zdroje, že tu není dostatek větru, slunce, vody. Já osobně s nimi polemizuji, ale takovéto zprávy existují a byly opakovaně veřejnosti předkládány. Pokud se týká toho, že jsme dneska hodně závislí na fosilních zdrojích, to znamená na uhlí, tak od těch samozřejmě Česká republika je rozhodnutá postupně ustupovat. Řešením, tak jak ho deklaruje vláda a její lídři a spíkři, je, musíme mít další zdroj, další prostě rozšíření jádra jaderné energetiky. Aha, pardon, děkuji za upozornění. Aspoň vidíte, že nikdo není neomylný. A já jsem ani neviděla vaše reakce, protože jsem měla otevřené ty otázky. Chtěla jsem říct, máte ještě pořád možnost zvednout ruku a nechat se vyvolat, pokud chcete otázku položit osobně. A já teď se dostávám zpátky ke dvěma otázkám, které ještě máme v Q&A.
A poprosila bych tlumočnice, aby se připravili na to, že tu otázku radši přečtu v angličtině, protože jsem zjistila, že mi moc nejde takhle spontánně překládat velmi technický obsah. Takže there is a question from Paul Dorfman. For new nuclear to pass the do not harm test, the nuclear industry must claim that there is a proven disposal route. However, these remain very great scientific and technical uncertainties associated with the deep disposal concept. Thus, paradoxically, does the deep disposal claim implicitly support the ongoing push for the new nuclear? Prosím, některého z našich řečníků, aby se otázky ujal. Pokud se nenajde dobrovolník, tak budu muset vyvolat. Arne, nebo Edo, nechcete se otázky ujmout? Nebo máme nějaký technický problém? Pardon, jestli teda to bude zbyde na mne. Čekala jsem tu trošku obecnější pohled na Evropu. V této chvíli si myslím, že jaderný průmysl se snaží samozřejmě hledat i cesty využití jako spalování jaderného odpadu v uvozovkách, využití v rychlých reaktorech, ale ty cesty jsou vlastně reálně velmi vzdálené a zřejmě nikdy nebudou ekonomické. A kde je tedy problém, nikdy nebudou zcela bezodpadové. Pořád dokáží spíše zmenšit množství vyhořelého paliva, zmenšit dobu, kdy bude riskantní ze 100 tisíců let třeba na 210 tisíc let, ale to tam z hlediska lidského života jaksi není úplně podstatné, z hlediska toho, nakolik musí garantovat bezpečnost toho závěrečného uložení. Osobně si myslím, že pro Českou republiku žádné reálné technologické řešení typu spalování nebo využití vyhořelého paliva na cestě nikde nejsou, ale jestliže jaderný průmysl říká opak, pak jsem proto dát mu tu šanci cestou prodlouženého skladování u jaderných elektráren takové řešení předložit. Ale protože to definitivní uložení už je potom opravdu definitivní. Dobře, děkuji za odpověď. Tak pořád máte možnost pokládat otázku přes chat a také přes zvednutou ruku. Já když se podívám na váš seznam, tak zvednutou ruku u nikoho nevidím. Tak možná bych využila příležitosti a položila otázku sama. Arne ve své úvodní prezentaci zmiňoval vlastně, že Finsko je jediná země, která je nějakým způsobem nejblíže k tomu, aby hlubené úložiště vyvinula. Vypadá to, že ostatní země se potýkají s tím, že ať se snaží, jak se snaží, tak jim to nejde. Mě by zajímalo, jestli existují, nebo jestli nedává teda spíš smysl se spojit síly a vytvořit nějaký mezinárodní projekt, nebo jaké jsou případně negativa tohoto přístupu. Můžete odpovědět kdokoliv. Vidím, že Arne si vypnul mikrofon, tak mu dávám slovo. That's a good question. Well, that's something that comes up every once in a while. The idea that because the idea to form an international cooperation and use one site for several countries seems appealing because then the problem appears only once and not in each of the countries. However, it looks very difficult to do so. It's very challenging actually to find the right sites. Both in terms of providing space for
all the different types of waste that occur in countries. If we look at big nuclear players like Germany or France or the UK, these are just massive amounts, and we're talking about, you know, the certain properties of the repository to be very high standard or the best possible solution. And when we see current developments, for instance, as in Belgium, where the government floated plans to select a site near the German border, we see the reactions from people from the other side of the border. We can already tell that it's quite difficult, actually, that you know, that this does not affect other people in other countries. So I would find it mostly in terms of the applying this polluter pays principle, or the polluter is responsible for to solve the problem. It is difficult enough to solve this problem when it's your own waste. It is even more so difficult if it's someone else's. The debates that we are seeing, I would like to see myself proven wrong, but I would just find it too difficult to do so. But I'm interested in others' opinions on this. I may be wrong. Pokud chce někdo další odpovědět, paní Seitlová. Ano, já jsem se touto otázkou zabývala dříve, ještě v době, kdy jsem působila právě ve správě úložiš odpadů. A mám na to velmi silný názor. Podívejme se do Spojených států. Celé Spojené státy mají na svém území představu dvou úložišť jaderných odpadů. A měla by mít Evropa 27 nebo 28 takovýchto úložišť? Já to nepovažuji za smysluplné jednak z hlediska efektivity takového úložiště a jednak i z hlediska právě těch bezpečnostních rizik. Moje profese, já jsem profesionálně geolog, jsem profesí geolog a hydrogeolog, zabývala jsem se i geofyzikou a vím, že ty podmínky, ty přírodní podmínky jsou v rámci různých zemí skutečně rozdílné. A některé země, kde mají například vápencové, krasové území, jižní části Evropy, nenajdou podmínky, které by byly tak výhodné, jako jsou například celé platformy krystalinika, které máme v některých oblastech. Já si myslím, že Evropa by o tom měla uvažovat. Ale pak tu máme ten jiný pohled, to je ten pohled sociální, společenský, mezinárodní. A tady víme, že určitě souhlasím s, jestli tak můžu říct, panem Arne, s tím, že by měla být daleko více uplatňována ta zásada znečišťovatel platí a měly by se skutečně ty náklady, které budou potřebné, promítnout do současných rezerv a následně tedy vyžadovat. To je ta základní otázka. Já se domnívám, že navíc je to ve vývoji a slyšela jsem názory, že někteří čekají a říkají, tam, kde se podaří to úložiště vybudovat jako první, tak tam bude potom možná směřovat zájem těch ostatních států. A víme, že dneska i dohody Euroatomu říkají ano, pokud ta země, která by měla být příjemcem, bude souhlasit s tím, že jí ten dovoz bude, ten odpad bude dovážen, pak je to na základě bilaterální dohody možné. Takže uvažuje se o tom. Děkuji. Děkuji. Tak, máme tady jednu zdviženou ruku Davida Loryho. Já mu za chvilku předám slovo, jen bych ho poprosila, aby řekl nějakou otázku, kterou vlastně neřeší zatím v chatu. Pokud, protože mně se to začíná zdát jako takové nekonečné kolo a poprosila bych Arneho a Davida, pokud vlastně chtějí potom v té diskuzi pokračovat, aby v ní pokračovali bilaterálně. A teď tedy dávám Davidu slovo položit otázku a jsem ráda, že vidím Rebeku, která se znovu připojila snad již teďko úspěšně. Do you hear me? Yes.
Do you hear me? Yes. Yes, okay. My question is this. First of all, let me follow up the last point made by Ms. Saitova. The problem with having centralized repositories, as you were suggesting, is that you have to transport the waste from the other countries to that one central place. And the big problem, as we've seen with the waste transported, for instance, from La Hague in France to in Germany, is that the people do not like having waste transported on railway lines or roads through their communities. So even if Finland, for instance, were to say to the European Commission, we would happily take the waste from, let's say, Sweden, or we would happily take the waste from smaller European countries, you then have massive transport routes across the European continent to this one place. And even though the local community in Finland might be happy to see the economy boosted by the import of other countries' wastes, all those communities on the transport routes would gain nothing economically, but gain potentially massive problems were there to be an accident. So I can't see that ever being an acceptable proposition in the European Union. My question is this. At some point in the future, there will be an agreement between the nuclear weapons superpowers to genuinely build down their nuclear arms, possibly down to zero. And at that point, there will be a significant dismantling of warheads and a significant addition to the fissile material stocks in France and in the UK. Now, at the moment, the plans for the management of fissile materials as a high-level waste form, it only looks at the stockpiles of unwanted plutonium from the civilian stockpile. How do you think the plans could incorporate a very significant quantities of additional fissile materials into the waste management programs if we had a successful nuclear disarmament program and all the plutonium and the enriched uranium from maybe the nuclear submarine reactor cores is added to the waste inventories of the existing civilian programs in France and the UK? Dobře, tak kdo z našich panelistů? Should I close my microphone? I will mute you, okay. David. Thank no you. Problem. Thank you. Takže dávám prostor našim panelistům otázku zodpovědět. Rebeka? Ano? Ano? No? Yes. Welcome. Well, okay. Yeah, I'm astonished. So something is wrong in between my home region and Prague. I don't know who is responsible for this distortion in the World Wide Web. But so concerning the question by David Lowry, first of all, hello, David. And for everybody who doesn't know David, he is one of the real experts on nuclear issues, especially also on waste, and not only in his own country. Happy to have you here in the group joining the webinar. So the report explicitly was not working on the waste caused by nuclear arms. This is one of the chapters which could be written in addition. Who can do it, how it can be done is an open question, but I think for countries like UK or France, this is a very crucial question and issue. So the first experiences I made with how to deal with nuclear waste or plutonium stemming from disarmament activities was after the United States and Russia had agreed on disarmament. And what we could observe, for example, in Russia, was that disarmament was fueling, nuclear disarmament was fueling
the civil nuclear sector, because in Russia it was decided to reuse the waste or the resources from nuclear weapons in as nuclear fuel. They transformed it to nuclear fuel. Our position was then very much in favor, so clearly for nuclear disarmament. Our position was to go for direct disposal of all the waste stemming from nuclear weapons, but we could not get impact on this. So the problems we are facing nowadays with disposal of nuclear waste, with management of nuclear waste, and maybe later on with final disposal, the problems would increase if we would count already now also weapons, the nuclear arsenals into this problem or in accounting the dimension of the problem we have to solve. But it's a big issue. And with or without a disarmament decision, there will be waste to be stored and to be disposed of from the nuclear weapons program. Děkujeme Rebece za odpověď. Chce se někdo z dalších panelistů připojit k odpovědi? Nebo můžeme pokračovat další otázkou? Tak nevidím, že by se někdo zapínal mikrofon. Tak máme tady dvě otázky a vzhledem k času bych je označila za poslední dvě otázky. A poprosím paní tlumočnice, aby mě podpořili a já je opět přečtu v angličtině. Takže otázka od Paula Dorfmana. Given the very grave uncertainties with the deep disposal concept, would it not prove safer to store our nuclear waste burden in defended on or near surface stores whilst considering our options and pursuing ongoing research and development? Tak, kdo z vás by se chtěl této otázky zhostit? Shall I answer? Yes. Tak, prosím, Rebeku. The real problem is, you are right, that research and experiments with deep geological disposal, probably in most of the countries, maybe in all of the countries, are not sufficient yet. But there are some serious reasons which are in favor of deep geological disposal. As you can see also in the report, the idea of deep geological disposal is the priority of those countries really having and following a strategy of final disposal. I think the alternative should be thought through. So near surface and eternal surveillance until we have a better solution should be thought through. But as far as I can judge this alternative until today, it also does not feel very safe, at least also not if you project the task into the future for hundreds of thousands, for a million of years. Who guarantees that our societies taking over this responsibility will be more stable and robust as the geology is? So it's a difficult issue, but among the authors of the waste report, there was kind of agreement that alternative ways of how to deal
in long periods, in the long term, with especially high-level waste, alternative waste should be an issue for a next volume of this report, if we are able to do it. What we have to avoid, what we really have to avoid, is that we go for the cheapest solution, because this would be to continue the interim storage, repairing sometimes the technology or improving a bit the technology. I have very, very little trust in the safety of the available interim technologies right now. And I observe that in many countries, this interim storage is developing into a long-term solution. Tak, děkuji, Rebece. Chce ještě někdo další z panelistů se připojit k otázce? Pokud ano, zapněte si mikrofon. Pokud ne, tak se přesuneme tedy k poslední otázce, kterou opět přečtu v angličtině a předem děkuji tlumočnicím. A teď vidím, že ještě dva účastníci zvedli ruku. Uvidíme, jak na tom budeme s časem, když tak samozřejmě nám můžete ty otázky potom poslat a my je přepošlem našim panelistům. Takže otázka od Marcina. Shared repositories means huge problems, e.g. political and social, plus multiple risks related to decentralized and intensive transport of the non-existing previously. What country and society would agree to that? What about neighboring countries to such a country? Tak, pokud si přejete otázku zodpovědět, prosím, zapněte si mikrofon. Ano, prosím, paní Sejtlová. My jsme ve fázi, kdy víme, že je tady spousta nezodpovědných otázek. My jsme ve fázi, kdy opravdu obě cesty mají svoje rizika. A já si myslím, že ta debata, kterou teď vedeme kolem hlubinného úložiště, vlastně prokazuje tu nesystémovost toho, že teď produkujeme obrovské množství odpadů, vysoce nebezpečných odpadů, ale to řešení, které by bylo bezpečné, které bychom do budoucna měli, de facto nemáme. Ať už 27 nebo 28 úložišť znamená riziko, protože nejlepší bariérou, jak o tom hovořila paní Rebeka, je právě to přírodní prostředí a my ho nemáme v 28 zemích. Tak stejně tak její argumenty, které říkají, že bychom museli převážet, že by tam byly vysoká rizika, jsou jasně oprávněné. Takže v tuhle chvíli nemáme správné a nejlepší řešení. Chytáme se jakési berličky, uděláme hlubinné úložiště, ale to skutečně řešení, které bychom potřebovali, leží ještě daleko, daleko před námi a řešením je neprodukovat takové množství radioaktivního odpadu a postupně se vůbec této strategii do budoucna vyhnout. Děkuji paní senátorce za odpověď. Pokud nikdo další z panelistů nechce na tuto otázku odpovědět, tak bych poprosila Rebeku, aby odpověděla na otázku od Davida Lowryho v chatu, abychom tím ušetřili čas. A Paul Dorfman, kterému jsem právě chtěla dát slovo, tak zrovna tu ruku dal opět dolů. Tak se ho zeptám, jestli... A, tak dobře, už je zpět nahoře, tak já mu teď povolím, aby otázku položil osobně, a ať si zapne svůj mikrofon. Tak prosím. Sorry, me? Yes. Yes, it's thank you. And clearly, it's an existential problem. I was invited by the French National Assembly to discuss with them in their inquiry into how to decommission
all of their nuclear fleet. And in the last day of their inquiry, it was me against the head of EDF decommissioning. And eventually, I don't know why, but they agreed with me, and the subsequent report established that EDF had neither the technical ability nor the money nor the resources to decommission its nuclear fleet. And a key to this discussion, I think, was the discussion about what you do when you don't know what to do. How do you deal with an existential problem? Now, you can deny that the problem is existential. You can say, yes, I have a solution. Normally, that happens for those of us who say, well, if not me, who? If not now, when? And clearly, nuclear waste is an existential problem. It won't go away. It won't go away. But I fear and I'm concerned about a kind of a rush towards, for the best intention, some form of final solution, where there may not actually be a final solution. We may never have a final solution. And that is an actual scientific technological reality. It's, you know, you may argue that there is a final solution. I would argue that there may not be one. And given the fact that we have a bit of time, it may prove safer, in my opinion and others, not to continue with this push for deep disposal and to accept the known unknowns and the existential problems associated with nuclear waste. So in a sense, my question is, sorry about the long discourse, but my question is, yes, it would be great. You know, it would be marvelous to have a final repository. That would be wonderful, but it may not happen. It may not happen. And in the meantime, as discussed, If you can say you can get rid of the waste, you can produce more. And this is exactly what happened in the UK. And this is exactly why the UK is going for more new nuclear. Okay, thanks. Tak, dávám prostor našim panelistům, aby zareagovali. Debeko? Nice also to know Paul in the group of participants today, and he touches a very important issue. I would object only on one thing. I would object that there is really something like rushing through a final solution, because all the programs, the serious programs, trying to find final disposal, deep geological disposal, take a long time. So looking to Switzerland, to Sweden, to my own country, Germany, there is no program which would promise, so after the general decision to have a deep geological final disposal, to have it in 20 years. So the normal periods we are talking about, from starting the search procedure, fixing the criteria, until having an operational final disposal, the normal periods meanwhile are like 50, 60, 75 years. And knowing this means in countries like Germany that we have anyhow to work more on the problems of storage, not only working on a final solution deep underground, but we have to confront much more the problems of interim storage, because as I said earlier, interim storage will have to function much longer than those facilities had been planned for originally. And I would always argue in favor of going two ways ahead. So one way is trying
with all best brains and capabilities to find, to develop these ideas around deep geological disposal, admitting that it is a long and very expensive and open-end procedure. We do not know where we will end. But in the same time, working on all the nuclear waste-related issues, I said it earlier, I was shocked when we published, when we got the figures on interim storage in Europe, and it came out that more than 80% of spent fuel in Europe is in wet storage. This is quite a problem, and we have to do much more for it. It's always easier if the countries have phase out decisions. So acceptance and a dedication to solutions is easier to get. But for example, if I would be French, I would not wait until a phase out decision is there before I start to confront the problems in interim storage. Belgium, quite the same, probably even worse than in France. Děkuji, Rebece, za odpověď. Přeje si ještě někdo z panelistů reagovat? Eda? Já jenom velmi krátce ještě právě ten český kontext. Já děkuji Rebece, která to tu dobře shrnula. U nás je ten spěch s úložištěm, zmiňoval jsem tu rok 25, kdy má být vybrána finální lokalita, vedený primárně tím, aby neblokovalo přijetí právě těch nových reaktorů. Ten rok je daný víceméně politicky, aby mohl jaderný průmysl prohlásit, problém jaderného odpadu je vyřešen, máme místo pro úložiště. Je to jako špatný přístup, tu rozvážnost, kterou zmiňovala Rebeka, tu i co se týká času, tu vnímám, je potřeba do toho dát, ale je zároveň potřeba investovat do výzkumu a vývoje hledání těch řešení, včetně hlubinného ukládání. Ale nespěchat s tím označením, že máme jediné místo už nalezené a pak případně dohánět technickými prostředky, pokud se ukáže, že to místo není ideální. Tak před tím spěchem bych chtěl varovat. Na druhou stranu není možné říkat, všechno vyřeší budoucnost. Nechme to v skladech a uvidíme, určitě přijdou nové technologie, které to vyřeší. Já v ty nové technologie, a už jsem to tu zmiňoval, příliš nevěřím, ale spěch také není na místě. Děkuji. Děkuji Edvardovi. Náš čas už se tady nachýlil ke konci, ale slibuji těm dvěma účastníkům, kteří položili otázku v chatu, že jsem si ty otázky uložila a pokusíme se na ně odpovědět e-mailem. Děkuji za vaši účast na tomto webináři, který pořádala Pražská kancelář Heinrich Böll Stiftung ve spolupráci s KALOU, Sdružením za záchranu prostředí. Děkuji zejména našim řečnicím a řečníkům a vyzdvihla bych tady Rebeku Harms, která se potýkala s neuvěřitelnými technickými problémy, improvizovala spolu s naší tlumočnící v zákulisí asi 20krát, aby se připojila. Nakonec to tady vyšlo, tak moc krát děkuji, že to nevzdala. A děkuji i vám účastníkům, které jsme většinou neslyšeli ani neviděli, ale děkuji i za vaše otázky. Pošleme vám e-mail s odkazem na reporty i na prezentace a odpovíme na ty dvě otázky, které zůstaly v chatu. Ještě jednou děkujeme za pozornost a přejeme vám hezký den a hezký zbytek týdne. Děkuji. Nashledanou. Nashledanou. Bye-bye. Auf Wiedersehen. Wiedersehen.